Nahrávání zapnutý. Já vás vítám. Já radši vypnu tady mikrofon na tom, na... Jo. Ať je v kameru, radši vypnu. Dobrý. Dobrý, takže budu pokračovat tady. Já zdravím tady všechny vidět. Jo, spíš zdravím všechny, co sledují tohle video. Tohle video je otevíračka, nebo by, jak to říct, unboxing, jo. Výrobku od Apple z iPod Shuffle, nebo jak to říct. Jedná se o mini MP3. Tady, já ji mám starou, to nevím. Tady je nějaký datum. Tady mi je stará, tady by mělo být napsaný jeden číslo. Jo, 2015. Co to obsahuje, to akorát je adapter na nabíjení a tahání písniček a to je tak všechno. Je to mini produkt od Apple a asi tak nějak, no. Takže kdo by ho chtěl, napište komentář a možná ho odešlu vám. Je to rok výroby 2015, má to 2 giga. Je to jediný produkt od Apple, který mám doma. Takže asi tak nějak. To píči. Nejde to úplně.